Milí přátelé, tento rok toho mnoho nezměníme, rok nám už končí, nicméně příští rok je za dveřma, my můžeme změnit mnohé, všechno je to jenom v nás, těším se na tento rok a vám všem přeji krásný nový celý rok bez roušek. Na zdraví! Vidíte ty změny? Ne? Já taky ne. V lese je všechno pořád jako dřív. Je tady klid, nelítají tady bacily a krásně se tu dýchá. A já věřím, že tohle všechno se vrátí zpátky k nám i do celého světa. Nový rok je támhletím směrem, já mu s tou nadějí jdu vstříc a těším se v něm s vámi zase na viděnou. Zdravím všechny přátelé a příznivce skupiny Olympic. Já jsem vám chtěl popřát do nového roku 2021 všechno nejlepší, hlavně hodně toho zdravíčka, který teď všichni potřebujeme. A doufám, že v tom novém roce, že to nebude trvat dlouho a že se sejdeme na našich koncertech. Takže ještě jednou všechno nej. Zdravím, Milan Brum. Ahoj. Milí přátelé, blíží se nám konec tohoto šíleného roku. Já bych si přál, aby ten příští rok byl podstatně lepší. Letošní rok opravdu dobrý teda nebyl. Tak přátelé, příští rok bez roušek, bez COVID-19 a přeju vám za celý Olympic všechno nejlepší.